Pak mám úplně takové. Já mám asi tenhle silný, že jak jsem, jako já občas zlobí, tak prostě i přijdu s ním opravdu, jak máme trojice, dej polostanovat, no, to taky nevypadá krásně. Když teď jsem, no, když teď jsem začal jako dívat na tím, tak se bude hezky, ono je, ale to táhne se, když to bude tak mladý, se ním připytal. Azyl toulové matky se zaměřuje na týrané, protože se obranama, tak se zvědává. Zejména pak s množírem, právě kterým, díky kterým momentálně máme 130 smů. Přijďte si k nám vybrat psího kamaráda nebo si koupit, že to byla radost a podpořit tak Azyl toulové matky. Najdete nás hnedka při vchodu na výstaviště u Hlavního vchodu na výstaviště. No, tak budeme se tady koupíme, jako začneme. Na Praplaté poše, zelený stánek. Tak jsou doma, teď jsou dobrý. Toulavé plaky. Otázka pár sér. Těšíme se na vás, protože toulavé plaky. Hlavně tady musíme dostat, protože máme 10 tisíc, protože máme hodně toulat, takže to se teď podzá rovně kovádat širě. A na prodeje je bílý boxer, hodně se přestává jiného SPP. I hned podběru červená očkovaná. Na telefonu číslo 602. Značko černý štěňata je hned poběru, chovatelská stanice 83, 966, 306. Vypadá hodně robustně s tím. Chovatelská stanice Bohemian Aristov nabízí 5-měsíční štěňák pro sledku retrievera. Vejsek je plně socializovaný, oporukuje na suchu i na vodě, je plnokrutý, upracovaný i výstavně vodný kritičník a je plně očkovaný. Pokuskání termálního mistrnáckého oleře, tak kulatelská stanice a kloží říčky zadá štěňata skrytu v Německu. Otec VJP, HZP, VGP, Vatiku Janejc, Vatrýna, Černý Hlub, Kriér, Zerbu, Zerbu, Vatrýna, Mamola, Matka, Petr, Thank you.